Nový merch na porty.store. Dneska budeme zdrhat před tímhle ze schlým dědou. Se poškrával na prdy. On nemá ruce, má jenom pahejly. Super pořad, kámo, typuju tě na ordinaci. A vlevo dole máme časomíru, kámo, zdrháme, jdeme na to. Tady máme vykopnout dveře, let's go. A co máme dělat teď, hele, tady je nějaký šroub, ten očividně asi potřebuju. A tamhle děda dole, tam opravuje nějaký věci. Jo, takhle já opravuju věci, dámy a pánové. Když nefungují, musíš do toho párkrát bouchnout kladivem a když to nepomůže, tak si bouchnul málo. Dědo, halo, tady jsem. Kámo, já musím úplně uprdit. Jo, počkej, on mlátí můj PlayStation. Aha, to je PS4. Dobrý, v pohodě, kámo. To je stará konzole. A, co je? Co tady řveš? Kámo, čum na něj. Co mu je? Kámo, kdo ho daboval? Kámo, já bych ho nadaboval líp, poslouchej. Mně se líbí ty šipky po každý, co tady jsou. Já jsem si dal hard obtížnost, ale jsou tady šipky, jako kdybych to hrál na obtížnost batole. Hele, můžu jít opravdu dolů? Já mám jít jako do sklepa? To je můj plán útěku. To není moc chytrý. Plán útěku jít do sklepa co nejhloubš. Dobře, au, kámo, první překážka a já se o to zabiju. To bych nebyl já, víš co. Dobrý, tady to přeskáču, pohoda. Tak, sebereme tady další šroub, máme jich sebrat 10. Doufám, že jsem nějaký nepřehlídnul, no. Můj problém není to, že bych přehlédl šrouby, ale to, že neumím skákat. Nebo že obecně prostě neumím hrát obej. Dobrý, v pohodě. Umím to hrát. Ha! V klidu, Porty, nenervuj se, všechno bude dobrý. Ježiši, nic nebude dobrý, kámo. Ah, dobrý, mám tady checkpoint. Všechno je dobrý. Tak, půjdeme sem, sem, hop. Dobrý, to by mělo být v pohodě. Tady máme nějaký čudlík, tak to zmáčkneme, to bude asi výtah. Ne, to není výtah. My jsme tady zapli tady ty klády, nebo co to je? Dobrý. Vyleze tady další. Hej, vyleze další nebo ne? Jo, dobrý, vylezla. Kámo! Já jsem hrozně zbrklej. Dobrý, hele, rychle tam vyskáču. Doufám, že se to zase nesrazí nebo nevyjede dovnitř. Tak, jsme tady. Tady půjdeme na tento žebřík. OK, v pohodě, jsme na žebříku a opatrně, Porty. Velice opatrně. Tak, tady skočíme na kládu. Tady skočíme na trubku, výborně, a jsme na druhé straně a máme tady další bodce, který nepřeskočím, vole, protože jsem... Tak, hop, hop. Tak, se mi zdálo, že jsem na to skočil, ale nezabilo mě to, takže to je v pohodě, jdeme dál. Progres 25%, teprve, OK, vykupneme dveře, ojojoj, děda, co tady řveš, dobrý, běžíme, utíkáme, krásný fotky, dědo, to si fotil na Facebook, si dával svoji snídani. Počkej, já chci ten šroub, ale on nejde sebrat, a mě taky, že ten děda potom chytne. Dobrý, teď to stihnu, dělej, seber ten šroub, OK, dobrý, to je hodně natěsno, dobrý, zmáčknu tohle, sice nevím, co to dělá, se mi to otevřelo tady ty dveře. Já přes toho dědu nevidím, jak je tlustej, kámo, přes ten jeho bachor. Dobrý, hotovo. On se přes ty dveře nedostane, jak je velký. Reset button. Na co reset button? Jo, jasně, na ty krabice. Dáme tady krabice. Týpek tady skáče po neviditelných krabicích. To je cheater. On cheatuje. Tak, dropneme tady bednu. WTF? Ta bedna zmizela. Aha, už chápu, proč je tady reset tlačítko. Jo, už jsem se lekl, že tady žádný bedny už nebudou nikdy. Dobrý. Kámo, v klidu. Má mě zabíjet ten děda, ne ty krabice. Tak, tady dáme další krabice. What? Kámo, já tady nebudu ty krabice dávat, abych na ně vyskáčel. Já je tady budu dávat, aby mě vymrštili nahoru, nebo já nevím. Dělej, dropni to. OK, hotovo. Vyskočím nahoru, nevyskočím nahoru. Potřebuji další krabici. Můžu jí sebrat tady tu? Jo, hele, seberu jí. Skočím tady. No, neskočím. Kamo, jak mám vyskákat nahoru? Takhle, ne, počkej, dropni to tady. Tak, dobrý, jsem nahoře. Ale bylo to docela hard a já to musím udělat znova. Kamo, zdá se mi to, nebo mi tady týpek pohnul krabi. Pane bože. Dobrý, další krabice. Nahoru, aspoň nahoru mě vymrští. Dobrý. Tak, tady dáme další krabici. OK, super. A tady poslední krabici a hej, týpek mi to schodil. Hej, týpek mi to prostě schodil. Kamo, neotravuj mě tady vůbec. Já nepotřebuju ty krabice to. Tři, ne, já tady potřebuji jenom dvě. Podle mých výpočtů by mi měly stačit dvě krabice. No, ale stačí mi jenom jedna k tomu, aby mě tady odpálila někam, kam nechci. Tak, super, kámo, let's go. Jdeme na to. A vykopneme tady okno a skáčeme ven oknem. Dobrý, dědo, seš tady? Ojojo, děda tady je. Já dědu vidím. Dědo, buď v pohodě. Hlavně neřvi na mě, neutíkej za mnou. S těma tvojima pahejlama, no dobrý, běží za mnou. Klasicky ten děda za mnou běží. Já tady otevřu tohle a otevře se mi, jo, dobrý. No to f, on si prdnul. Kamo, co dělá ten děda? A tady někde bude ten šroub určitě. Počkej, nebude ten šroub tady? Super, vekřov je děda. Ahoj, dědo. Hezký úhry máš v hlavě. O, hele, tady je šroub, dobrý. Našel jsem ho. Já to říkal, že tady bude šroub. Dobrý, ignorujeme. O, jak to, že jsem běžel jeho směrem? What? Dobrý, pojď a skoč dovnitř. Skoč dovnitř! To bylo mega faust. Dobrý, v pohodě. Co je, dědo? To není dobrý, co? Počkej, ale my jsme utekli ven a jsme znova ve sklepě. Proč běžíme do sklepa? Žádný skrytý sklep se skrytou místností. Počkej, co? Jo, jasně, tady je šipka. Tímhle směrem rozhodně není žádný skrytý sklep se skrytou místností a skrytým tlačítkem pro otevřený tajných dveří. OK, dobře. Tak já tam tím směrem teda v tom případě určitě nejdu. Ne tajná místnost. OK, tak já tam nejdu teda, když tady není. OK, tajný tlačítko, který tady není, jsem nezmáčk. A tajná místnost se mi neotevřela, nejdu do ní. Kamo, co to zase je tady?
Kamo, to jako přeskočím? Co to je? To vypadá jak zuby. Dobrý, neskáčem. Co? Znova? Hej, já tohle tak nenávidím. Tady ty jednoduchý věci, které jsou vlastně docela těžký, ne? Dobrý, jsou jednoduchý, jenom já jsem L. Dobrý, kde to jsme? Jsme zase někde u lávy. A tamhle vidím šroub a my máme dohromady 4 šrouby. Takže když seberu tenhle, budu mít kolik šroubů? 5, jako to vím, ale zajímá mě. Hele, jsme ve 45% a máme 50% šroubů. To by mělo být dobrý znamení. No ale jak se dostanu teď zpátky nahoru, kámo? Já si musím zabít, ne? Ajajaj, tamhle vidím nějakýho týpka, kámo. Tam bude nějaký boss fight nebo něco. Ale jsme zatím jenom v 50% tohoto oby. Takže by to nemělo být boss fight, ale je to boss fight, super. A mám tady luk, nebo ne luk, jak se tomu říká. No víš co myslím, prostě tuhle věc. Kuš, ano, kuš, ne luk, ale kuš. Já mám kuš, brácho, tak kuš pryč, kušuj. Já budu kušovat, protože mám kuš, chápeš? Haha. Kámo, ty zvuky, co? Jo, počkej, to je ten děda. Já myslel, že je to někdo random a to je děda prostě v obleku, kámo. Ve středověku. To je ten Daniel Vávra, kámo. Zabiju tě, kámo. Kolik mám životů, vidím to někde. Já nevím, kolik mám životů, ale měl bych mít maximum. A proč tady skáče tak debilně? On se mě ani nedotýká. Co mu je? Já ho každopádně zabiju. Ještě jedna rána a je po něm! Kámo, jak tady vybouch? To je zelený. Nechci to vědět radši ani. A vidím tady tlačítko a tady je reset. Ne, nepotřebuji resetovat nic, jedu nahoru a jedeme. Doufám, že ne za dalším boss fightem. Hele, tady to vypadá, že bychom se měli dostat ven, co je tohle. Mám dát ty tvary do těch tvarů. Jo, to dává smysl. Kámo, co to je? Jako za challenge tohle. Dobrý, kámo, co když tam špatně, co se stane? Já to tam blbě, počkej, dej mi to. Já si to vezmu a dám to tady do toho trouhelníku. Co se stane? Bouchne to? Jakže to nejde? Dobrý, dám to sem teda v tom případě, voilà. Tohle ještě umím, lidi. Jdeme dál. Doufám, že za tohle dostanu diplom. Vysoká škola, dámy a pánové, takhle vypadají přijímačky. Tak, tady hezky přeskáčeme tyhle ty. Kamo, ty bodce musím přeskákat? Jo, musím. Jsem čekal, že zajedou nebo něco, ale vypadá to easy. A já vždycky, když řeknu, že je něco easy, tak to po... A něco mi říká, že jsem zapomněl vzadu nějaký šroub, ale už na to kašlu. Máme 6 šroubů, to by mělo být v pohodě. Chtěl jsem říct, že jsem málem spadnul, ale ve finále jsem spadnul. Takže to ani říkat nemusím, teď jsem to ale dal na pána, jak se říká, dámy a pánové. Kluci a holky, umřel jsem znova. Já chci checkpoint nějaký aspoň. Jdeme nahoru, doufám, že tady nebude nějaká past nebo něco. Nerad bych spadnul, když tady není checkpoint. Tak, děkuji. Tlačítko, co jste za tlačítko? Reset blocks, kde jsou bloky? Žádný nevidím, já to asi zmáčknu. A, tady jsou, OK. Jo, jasně, to tady musím položit a mě podle mě bude stačit jenom ten jeden, ne? No jasně, bude mi stačit jenom jeden, kámo, úplně na pohodu, let's go. Tak děkuji, jsem na 80% necelej, ale potřebuju tady ten šroub. Jo, mám 7 šroubů, to znamená 70% šroubů, ale už jsem na 80% mapy. Takže jsem někde nějaký, pravděpodobně ten 7. šroub zapomněl. No, to je jedno. Kámo, konečně, to je cesta ven, doufám teda, že ten, a počkej, tady máme další, ou, 8. Hele, možná jsme nezapomněli žádný šroub, možná je to dobře, a proč se mi neotevřela ta garáž? What? Ne, kámo, cože? Jak mě to zrychlilo, jsem nedával pozor ani, co je tohle? Já chci auto, počkej, co to je? Oh, to je něco tajného. To je děda prostě z masa. To je děda bez kůže, secret, to chci. Kamo, jak to mám dát? Jo, dobrý, v pohodě. Tady mě to jenom zrychlilo. OK, v pohodě, skáčem. Dáváme to jako páni a to bylo všechno. To jsem zvládl docela dobře, to se musím pochválit. Poplácám se po hrudi, protože mě nikdo jiný nemůže poplácat po zádech. A tady máme jetpack za robuxy. Děkuju, nechci. Definitivně ne Savage Soda. Proč je to napsaný takhle? Nevím, ale vemu si to. A co to se mnou udělá? Budu rychlej. Že budu rychlej, kámo, zase. OK, dobře, jsem rychlej, pravděpodobně mi ta energie nebo rychlost jde, chtěl jsem říct ze zadku, ale ono to pravděpodobně nebude zas takový, dobrý, v pohodě. Pokud nějaký takovejhle drink existuje, tak ho rozhodně pije ten děda. OK, pravděpodobně jdeme na boss fight, kámo, já mám jenom 8 těch šroubů, tady někde musí být schovaný jeden. OK, kámo, libová hudba, jdeme týpka úplně rozsekat, pojď, budeme střílet z brokovnice, je to brokovnice? Nebo nějaká nervka. A týpek s kladivem mě tady rozmlátí hlavu. Jo, aha, mě ubírá životy tím, jak tady skáče, ty vlny. Dobrý, ani nestihnu uskočit, to nejsem úplně moc dobrý v tomhle. Dělej. Kámo, ten boss fight je docela těžký, ale tady. Jako nebudu lhát, to už je docela hard. To mi radši dejte zpátky ten čtvereček, kolečko a trouhelník. Sice to mám na hard obtížnost, ale příště bych se dal radši easy. Ne, kámo, já to zvládnu bez problému. Zvládnu to. Dobrý, rozsekáme dědu, přeskočíme tady další tu vlnu a už jenom párkrát ho střelíme a je po něm. Doufám teda, že mě nezabije na poslední chvíli, to bych byl hodně
hodně nerád, ale už to mám vypočítaný a měl by být dead. Let's go, kámo. Hej, tady nikde není šroub. Já jsem prostě dva šrouby někde zapomněl. Jestli tady nebude ještě dva, tak tady prostě nikde není žádný. Hele, možná tady někde bude šroubek. Je tady někde šroubek? Hej, tady nikde není šroub. Bohužel nedá se nic dělat, ale ještě to není konec. Musíme někam jít. Máme tady loď. Kam pojedeme lodí? Pojedeme do neznáma. Doufám, že to není Titanic, ale mělo to stejný pohon jako ten děda. Utekl si hard. Dostal jsem odměnu, ale já doufám, že dostanu odměnu od vás, a to v podobě lajku, odběru. A pro vás tady mám odměnu v podobě dalšího videa. Můžete se podívat. Díky.